Dobrý den, zdraví vás Lexon s avatárkem Medvídkem, který není vidět. Právě dneska byla aktualizace World of Warcraftu na patch 7.2. Jsou tam nějaké novinky, tady mám nějaký startovní quest. Lead Armies of Legionfall. Oh. Jo, mise kompletní. Your class orders have grown mighty throughout our campaign on the broken. Takže se máme setkat s Khadgarem, svým oblíbeným Hodorem. Trošku mi to hatí plány, protože já jsem si chtěl hlavně vychodit equip, abych mohl chodit raidy, než to zaparkuji, já jsem řekl, jo, ty mám všechny. Vezmu si z hospůdky dnešní denní věcičky, takže něco, co už máme. Je možný, já se zapnu hudbu, že to bude trošičku zlobit, protože ještě ne všechny addony, které používám, byly aktualizovaný. Takže zvýšený damage, kotouly, takže další kotouly, to já tady těch flaštiček za chvilku budu mít. Mám to jenom unik 5, takže ono se to pak asi přestane střádat. Jo, tohle nemůžu do té zbraně. Tak, je možné, že to možná bude padat, nejsem si jistý, co se bude dít. Každopádně zkusíme to odehrát. Já si tady dám další misi, jestli budu mít resursy, asi ne. Pravděpodobně po tomto díle. A zase nám něco na expilu. Po tomto díle bych asi chvíli hrál i off, nebo ne dneska, ale v následujících dnech, abych stihl pořád jenom 60, jo. Já to zkusím za těch 60, no. Protože bych potřeboval ten equip opravdu se vychodit a kdybych to natáčel, to by to nadlouho a pořád to samý dokola. Tak mrkneme se tedy, kam nás to poslalo, já se podívám na ten quest. Peak of Serenity, Broken Shore, Investigate, jo, complete, to ještě není complete, to se čeká, až se zkomplituje. Koukám další available quest, Knowledge is Power. Znalost je moc, s tím se dá souhlasit. Akorát nevím, co mi to bude otvírat za další sadu questů. Taky jedna z věcí, který bych chtěl tedy docílit, o který jsem mluvil, a už nám tady addoni vyhazují nějaký chyby. Data storage, uvidíme. Je odemknutí tohohle, potřebuji tedy kompletovat 3 Monk Order kampaně, takže to mám co dělat. Tak co pak je tohle za quest? Jinak v tom patchi jsou tady nějaké úpravy, já jsem to četl jenom narychlo. V podstatě Monk by měl mít posíleny nějaký údery, takže bych měl dělat víc damage než doteď. Jo, tady máme, jasně, se nám vytvořil ten svitek, takže questík a on ho chce, on ho po mně chce, co to chce, jo, 500 order resource, jasně, to jsem trošku předběhl už včera, blablabla, nějaký povídání, takže on chce 500 resource, který já nemám a pak mi asi za to dá quest, nebo quest, ten receptík, ale máme tady toho banána. Pro nějakýho followera, tak třeba pro tohohle. Champion item level, oni změnili ikonky tady v tom patchi. Ještě včera, když jsem si zadával ten item z misí, tak měl jinou ikonu. Takže tady ten item nám zvedne 5 item levelů u šampiona. Tak já to zkusím dát tady na toho nejsilnějšího. OK, a tohle jsou ramínka, které už jsem měl včera. Jo. Takže tady to chce resursy, zdroj resursů by byl z těch world questů. A ještě se chci tady podívat na tohle. Jo, tak to by mohlo být zrovna jedno z toho. Order Hall. Recover Tris of Elune from Valsharach. Recover Tris of Elune from Valsharach. Ty. Takže to po mně chce co? No pravděpodobně něco ve Valsharach. Nějaký malinký, ne? Všecko. No jasně, se mi to resetlo.
Takže to bude chtít po nás asi, aby jsme udělali sadu, sériovou sadu questů tady ve Valšarách, která bude končit tím artefaktem. Nevím, jestli to teda začíná tady, těžko říct. A teď mě zajímá teda ten nový quest, jestli já ho tady najdu. Iron Fist. To není ono, Legion kampaň, jo, to je ono. Legion Fall kampaň, jo, tak to mě zajímá. Takže se s ním mám setkat to... Tadyhle, OK, tak tam jdeme. No, zase se toho odemklo hodně, tohle je dobrý boost pak pro lidi, co se třeba začínají nudit, co už nebaví WordQuesty pořád dokola a tak dále. Takže každý patch odemkne něco nového. Nicméně mě osobně se to zrovna teďko nehodí, protože potřebuji dělat jiné věci, ale zároveň mě zajímá, co je tohleto. Tak snad se to půjde dát spojit s WordQuesty. Tak, loaduj se, loaduj. Ha, nějaký procesí. Hey, welcome, champion. Let's get this assault underway, shall we? We will divide our forces to hit them from all sides at once. Tohle je horda, co napravo? Tady asi aliance. There is much to be done. Without you. A nový achievementy. Jedna z novinek, co jsem se tam dočetl. Unlock access to Broken Shore. Aha, takže se nám upgradeuje i content. OK, akceptujeme. Complete assault on Broken Shore scénario. Takže scénárku, I'm ready. OK, uděláme si dneska scénárku. Jsme na čekačce, takže nějaký mini dungeon, nebo to není mini dungeon, ne, tak to vypadá, že to bude jenom solo akce. With the pillars of creation assembled, we finally have the power to cut the demons off from our world. Gul'dan failed, and so shall the Legion. Gul'dan was merely their pawn. Until victory is assured, we must remain vigilant. For the Legion's true masters have yet to reveal themselves. Among them, the monster who hunted my people across the stars. Kill Jaden. The day I took the fell fire into my veins, I saw my destiny. A grand crusade that would reach the ends of creation. That was the vision you showed me. Our crusade will prevail. Everything we have done has been by your design. And all we have to show for it is failure. Perhaps you lost sight of our destiny. Perhaps I overestimated your resolve. I paid for that destiny with my world. Come to see it done. Zajímavé. Jinak měli jsme tam menší spoiler, že padl Gul'dan. To je vlastně ta sada raidů, které
Wow, budeme lítat v kosmíru možná. Sada raidů, která vlastně je tady odemčena už kompletní, končí to u Guldana, s kterým zápasíte. There, we can funnel all our forces towards the central ship above the soul engine. The Legion will not win this day. We will show them what it means to stand together for Azeroth! Mani. Jo, jinak ta změna, co je právě v tom peči, je, že vám legendárka může padnout už od 101. levelu. Takže ne, jak to bylo teďka až na 110. Mám ho zabíjet? Asi jo. Padla hlava. Že co to po nás chce? Procenta, takže prostě mědlit. Já nejsem běžet tamhle zatím. Asi je to jedno, asi prostě kdekoliv, cokoliv. Tady vymidlinkovat. Takže tady budeme honit procenta, tady na tom bylo možná nejvíc. Mně přijde, že mě asi i něco healuje. Další invaze démonů, zdá se. Takhle si načneme všechny, aby se nám případně započítali. Něco vidíme. Tak 66%. Ale nech si ty AOEčka na někoho, kdo se jich bojí. Můžu tady lítat? Nemůžu, to je divný. Tak já sedu na koně, já nepoběžím pěšky. Ha, vy nemáte mounty nebo co? To jsou nějaký, co to je? Stormfergate. Stormfergate, vypadají pěkně. Jdeme na velký, za ně nejvíc. Nech si to. 99%, ha, 100%, paráda. Stage 3. Lord Kalgorath defeat. A kde pak je Lord? An Eredar and his underlings guard the point. You know what to do.
Šipka je tam, hele. A, tak tam musím docestovat. Aha, tak oni jdou i takhle po mně. Já se potřebuji dostat z kombatu, abych mohl se namountit. Ještě jsem v kombatu. No, tak asi budu stále. Budu se držet skupinky NPCček. Když můj plán byl teda takový, že si dojdu World Questy, abych si naexpil obleček. Myslím, že zvedli v tom patchi, tady v tom patchi zvedli, myslím, i nutný item level pro přístup do dungeonu, bohužel. Hele, tak ho snížili? Jak to, že teď? Jo, to je obyčejný, na heroik potřebuju 825 a já mám pocit, že byl 810, nejsem si jistý. A na raid pro potřebuju 825 taky, jo, tak to zůstalo 825, ale na random dungeony dali taky 825, bohužel. To je nepříjemný, trošku se obávám, že to nestihnu. Že to nestihnu do té doby, než mi vyprší předplatný. A protože to je za nějakých 6 dní, z toho pár dní nebudu moc hrát, takže... asi nechci. Já chci tamhle, že jo? Tam běží všichni. No, asi možná počkám na ten zbytek, abych tam někam nevběhnul a nebyl hned tuhoň. Hledám ho solo. Bum. A kamarádi. Raketu do tebe. Stát v tom špatným fialovým. Jo, healujou tady NPCčka, to je fajn. Co je tohleto? Asi nemůžu, co? Proč jdeš po mně? Tam máš takových cílů a ty jsi vybral mě, jo? A oni mě uhýlujou. Ha. Tři Legion portál, takže máme zauřit tři portály. Ale už nejsem to v boji. Uběžíte se mnou? Ne. Nové posily. No, tady už je to obseto, tak kde pak máme ty portály? Tady prostě někde před námi. A tamhle to bude asi ono. Jaj, tady to hlídají eliťáci. Tak asi hold budu muset počkat na kolegy. Jo, asi jo. Ať to neumírám. Pojďte si mě tady healnout. Já jsem tady pro vás, pojďte se o mě postarat. Jo, už mě něco dohealovalo. Takže doporučujeme držet se ve skupince. Co mi to tady naskakuje? 4 a můžu udělat až 4 vrtule.
to mám teďko, a už jenom jedna. Co to tam skáče, jo? Já si k tomu portálu asi tamhle. Tady ty, pojďte na ně. Pojďte na ně, nemají zbraně. Je nás tady nějak málo zrovna. Nevím, jestli by se na tohle stahoval ten bonus, který tu mám. Vyzkoušíme si to třeba na Reduce your fall speed. Wow. Jo, ale tak asi jo. Tak já si hodím, ten roll, infinite roll. A zavřeno, super. Mám jim pomoct s těma elitama. A nebo mám prostě zdrhnout, já si prostě zdrhnu. A nebo možná, jejda. To asi nebylo chytrý. Ještě že můžu. Aha, tak nemůžu rolovat. Infinite charge. Jo, tak to tady nefunguje, tady na tom ostrově. Tak potřeba NPCčka sem dostat. Takže já jim asi opravdu musím pomáhat tamhle. Koukám, těch portálů je tady asi hodně, tak ono by stačilo, wow. Ono by stačilo si vybrat nějaký portál, kde už jsou NPC. Ach jo, já nemůžu ani na mounta. Ale tamhle se to řeže. Jdeme tam. Pomůžeme jim tady, oni třeba potom pomůžou nám. Tak přátelé, směr portál, není tady nějaký portál zašitý, není, to by byl na minimapce. To není portál, ale tamhle je portál, ha. OK, takže chce si to vyhlídnout nějaký, který je zaměstnaný. Jo, tady se to řeže, tenhle tady bublinkuje bublinku. A tady nejsem, nevšímej si mě. Tak 3 ze 3 hotovo a Arganot. Force deployed. Jo, 98%, takže pomůžeme tady s elitou. A máme hotovo. Dread Commander Arganot slain. Kde pak máme Dread Commandera Arganota? Tamhle je puntík. To tady je to nějaký nebezpečný. Ty si tady kásti, lepkou ne. Já jdu na kuličku, tam na toho chceme jít. Oh. Bacha na AOE. Hýlujte si mě. Nebo vám tady umřu, já vás varoval. Si sumojí, tak já budu muset jít asi na Ady. Koukám.
Ale já vás tady vyčistím trochu. Protože pak posílím NPCčka na toho hlavního bose. A nebo mě třeba i zabijou. To je druhá varianta. Elementála, ať tady nekáskí to plošný AOEčko. Nech to, nebo AOEčko je tam vždycky plošný, že? Je, tohle je dobrý na range, no. Tohle asi není cíl pro milíčka, protože milíčka se s ním blbě dostanou. Tak já jdu prostě mydlit bose. No, tady máme vlastně tankovací trenké, tak ho využiju. A je to Stages Gateway used, máme použít gateway. Tamhle je tečka. Běžíme k tečce. Nechte je tam, máme ji tam. We must destroy it before Dalaran's defenses fail. A tak já tam teda jdu? Jú. Stage 7, Plant Arcane Bombs. Takže máme to tady zabombičkovat, jo. Jsou to elitáci. Nejsou to elitáci. Nevím, jestli je to nějak přizpůsobený mýmu item levelu. Myslím si, že taková 110, která je plně vybavená, to tady možná zvládne lépe. A nebo jestli je to přizpůsobený přímo mýmu item levelu. Nechci být dezorientovaný. No, tebe dám taky zrovna, pojď. Jo, tady mi nefunguje ani moje lilinka, která by mě healnula. Se tady dodlábnu něčím, co tu máme. Tady by se možná hodil ten, ne, já si dám tadyhle ten critical. Kolik těch bomb? 1 ze 7. Já vidím jenom 2, tak to se bude pokračovat pak někam dál, no uvidíme. Prej, že mě killnou, ha, já jim nevěřím. Nevěřím jim ani slovo. Jsem to. Hezky za 600 tisíc. A tady to vypadá jak u těch u Demon Hunterů. V jejich to klas hall. Vlastně tady klas hall je tady v té lokaci. Takže proč by to tak nevypadalo? Když je to jejich původ. Ale s tím jděte do pryč. Mám nějaký trinket schazovací? Nemám asi. Tak já si to, no, za kamerou budu dělat nějaký wordquesty, protože stejně předpokládám, že většina z vás, co se na mě koukáte, tak to znáte. Protože opravdu mým cílem, než to zaparkuju, je projít si všechny raidy. Nevím, jestli to stihnu, jestli získám potřebný item level. Tam nechci, že jo? A, tak prejo. Ale nemusel jsem, protože tady není ta bomba, kterou mám aktivovat. Ani z nich nic nepadá, něco jako, že super by z nich padlo. No. Tak, no a řežeme, chlapci. Upadla hlava. Úplně takhle mu upadla hlava a jdou z ní nějaký zelený ty divný věci.
divné myšlenky mu z ní utíkají. Koukám nahoře, opatrovíš, někde musíme najít výlez nahoru. Může se tady na monta, nemůže se tady na monta. Jo, já si trošičku tak nějak vybavuju tu Order Hall právě těch, no tady je, Demon Hunterů, takže ono to je tak nějak podobný. Another foolish mortal wishes to face me. Mephisto Slain. Je, on je tady už, jo. Tak nejdřív slejmneme tady toho Ada, nebo toho obyčejného. Já hořím felem. Mám něco, já jsem v kombatu, tak já se obvážu. Ne, už nejsem v kombatu, tak já se neobvážu, já tady s ním tohle. Ty jsi eliťák, jo, jak tě mám slejnout, nedalo mi to něco, nedalo mi to nic. Final stage, no tak hold. Nemůžu tady na něco klikat, ne. No uvidíme, co se stane. Dobrý, nedal mě na první ránu, to znamená, že jsem na dobré cestě. Já si tady můžu použít ty trinkety, tohle, ale tohle možná nemám, už to mám. Tohle na něj hodím. To já mu nic neubírám, a on mě taky ne. Co je špatně? A co mám dělat? Nemám ty koule nějak odrážet proti němu? Zatím on vede. Tohle je mi nějaká záhada. Já si o tom nemůžu nic přečíst, co? Ale to je divný. A nebo mě má zabít, ale to by mě asi zabíjel rychleji, co? Co ta koule? Co stihnu se dohýlovat? Jestli ono nemusí ty koule nějak dostávat sem, pojď sem. Změnilo se něco na té bombičce, nezměnilo se na ní nic, že? Ha, podívejme. Takže já jsem ho měl jen tak lechtat. A nebo mám na sobě ty jeho koule. A to byl cíl. No prostě jsem zase někam lez a všechno to tam bouchlo, no. To je, je prostě opět osud můj. A nebo olahváč. No, zase tomu pustil Lexona a mají po datadisku. Mají po peči. Říkám po peči jako že péč, víte co, jako záplata. Říkám nic prostýho. Tak, resetneme si. No, to je jedno, ale můžu. Takže, Hodore, dej mě něco pěknýho. Use Forge Construct. Takže tady mě to teď pustí. Pustí mě to do toho ostrova. Tady je nějaký quest ještě. Takže předpokládám, že se mi tímto otevřel. Otevřel nový obsah hry. Něco jako jsme viděli třeba v té Pandárii, ten Timeless ostrov, nebo jak se to jmenovalo. Takže pravděpodobně něco podobného, kde se dá teďko jistě trávit spousta hodin. A za odměnu vám budou super odměny, jako třeba tato ramena, ale já mám lepší. Takže tady se tu teda, odemkl se tady nový kontinent, nebo ne nový kontinent, ale nová zóna.
Ona byla zpřístupněna, ale ještě tam nic moc nebylo. Myslím, že se tam akorát odehrávalo nějaký scénár pro Demon Huntry tady v té lokaci. Teďko se to zřejmě otevřelo všem hráčům. Koukám, že tu jdou teda dělat world questy. A pravděpodobně teda budete tady zabíjet bossy. Předpokládám, že ten přístup sem bude na levelu 110. Neopravím se. Co to tady máme? Zajímaly by mě tedy odměny. Tady bude Limemaster, OK, klasika. Kde je nějaký vendor zdejší? Building, ha, že by se tu dalo stavět něco? Že by se měl zase další garrison? No, teďko to nebudu prozkoumávat, jelikož je to pro mě horká novinka, nic o tom nemám načteno. Takže pravděpodobně zóna, kde můžete questit na 110 typuji a budete dostávat nějaký super odměny. Pravděpodobně záživnější než odměny, které jste mohli doposud. A tady něco máme. Nether Shard esence, ještě to oranžový, to je legendární, ale co to umí, používá se to na kraftění legendárního armoru. Může to být purchase je prodáno, koupeno asi. Jo. A dá se to prodávat asi na aukci. Nějaký teda ultimátní věci, jako jsou recepty a nějaký podobný. Zajímal by nějaký item. Tabardy asi ne. Creed Soulbond item. Jo, tohle by mě docela zajímalo. 400 tady těch Nether Shardů. A já jich mám kolik? Teď jsem dostal 100. Já je tu ani nikde nevidím. Nether Shardy. Apex krystaly to nejsou. Ha, tak já jsem je dostal, ale nevím, kam mi je dali. Možná po relogu by naskočil, ale jestli to bylo to, co jsem dostal, tak jich tam bylo 100, takže to mi je celkem k ničemu. Dívím se, to je šedivý, asi nesplňuji podmínku, že nemám těch 400. Takže tady si kupujete takovýhle věci, nějaká hračka. Potřebuje to teda 110. level. Nevím, jestli je to teda ovlivněno vaším levelem, jestli se sem dá dostat na nižším levelu a ty předměty budou skrouhnuty na váš level. Každopádně takhle nějak to fungovalo vždycky, když se otevřela podobná zóna v jiných datadiscích, že jste dostali tady tu věc a když jste ji použili u sebe, tak jste tím vytvořili vlastně item, který ta věc znázorňuje. Třeba tady jsou kalhoty, tak jste vytvořili kalhoty přímo pro danou specializaci, kterou jste měli. Takže já když jsem teď v DPSku ve Windwalkerovi a použil bych tohleto, kdybych to měl u sebe, tak získám nějaké kalhoty. Těžko říct, jaký item level, počítám, že to bude item level 845, to jsem tam něco četl v tom peči. Takže docela zajímavé věci a ty shardy se zřejmě budou dát vydělávat jenom na tomhle ostrově. Mě to teda dalo questy, jo tady, že mám ašit, jo. A dá se tam dostat nějak to, jakože bezpečně, třeba letem. Možná, že už se dá lítat, že tady ten patch přinesl i létání, i když přiznám se, že o tom jsem tam nic nečetl. Taky jsem tam nečetl nic o těch mountech, jak jste mi říkali. Nějaký motýlci. No tak jsme v world questu, tak já ho teda odbouchnu. Jako odměnu dostanu ramena, který vůbec nechci. Co se má vůbec udělat? 01 Demonic Portal Enter. Takže máme vstoupit do démonického portálu. A jsme ještě i v PvP, to není dobrý. Ale tady jsem s kamarádem, takže jsme 2-1 možná. A tak už nejsme 2-1, teď jsme 3-2. Tady se teda čeká zřejmě na nějakého bose. OK. Já jim teda moc nepomůžu, evidentně.
protože fakt nemám item level potřebný, ale je nás pět. Takže máme zřejmě zabit tady toho pána. Jo, Pit Commander Galvinot slain. Dostanu teda ramínka, který nechci, no, ale když už jsem sem vlez, hele. Jo, on jde rychle dolů. Opatrně z AOEčky, Honorable Medailon. Aha, já už jsem si asi bouchnul do toho nějakým AOEčkem. No, bohužel ty moje AOE dostávají i hordáci a stejně tak my dostáváme ta jejich AOEčka. Tak já jdu teda z dálky, budu takhle do něj jenom odstřelovat, co horda zabije. Já se možná raději dohýluju, ať tady zbytečně neumírám. Super, zabili ho za mě, lootnout nejde, nevadí. Lívneme. Jo, vidíte, já se mi teďko resetlo, teď jsem se dostal do svého světa, na svůj server zřejmě. Takže splněn World Quest, který stejně asi nebyl nutný. Dobrý. A nebo byl, ale možná, že byl, ne, to ještě od minule. Wardens. Asi jo. Každopádně dostal jsem ramena, no. 805, který nechci. Ale vypadají špatně, ale ani nedobře. Takže první World Quest hotový. A tyhle bedínky by mě zajímaly. Já bych rád získal alespoň těch 400 těch tentononců a bych získal nebo zjistil, co bych mohl mít za odměnu. A jsou nějaký Legion followeri. Takže co se tady má dělat? Sbírat bedínky. Jedna ze šesti. OK. Ale padají z nich to. Padají z nich ty věci, které já chci. Akorát by mě teda zajímalo, kam se ukládají ty věci. Můžeme to lootovat všichni, asi jo. No s druidem by to tady bylo veselější, no. Ten by si to asi dával jakože, jojda. Jakože trošku líp. Je, já jsem skoro mrtvý. Jak se to mohlo stát? Jo, teď jsem si natáhl další skupinku. Aha. A jsem mrtvý. Jak jsem daleko od svého těla, moc ne. Já se tam dojdu lootnout, mám zabít, jo, mám ještě jednu tu bedínku. Měl jsem zabít Rajesh Slain, to jsem asi udělal, když tam splně, nebo někdo z mých kompanionů, někdo z mých přátel ve skupině ho zabili a já potřebuju ještě jednu bedínku. Tady je, tak než se to tady spawne. Hotovo, OK. Jenom kouknu, nenaskakuje mi to. No, já se na to vyprdnu, protože tady to je taková asi trošku těžší zóna. A jdu se portnout do Dalaranu. Každopádně přístup se mám, dostávám tedy možná ty... Ale tady už je mám Nether Shardy, to je asi ono, mám jich jenom 11. Já měl za to, že jsem tam dostal nějakých 100, ale já se jdu portnout, tady je to nebezpečný. Budeme radši na obyčejný World Questy. Jak jsme na tom časově, no žádná sláva, ale rád bych zkusil dodělat alespoň ty 4.
Ale divím se, že by dneska nepřiskočilo to další set World Questu, když jsem to splnil před půlnocí. Mrknu se ještě, co je za Archeology Quest a za týdenní quest, ten náhodný, minule to byly ty 4 Mythic Dungeony, podíváme se, co to je teď, jelikož je středa, byl dneska reset. Jo, ty petíci, no, Combat Pets, to mě nezajímá, takže já dám rovnou ignore, ať mi to nesvítí na mapce. Jo, to nedá ignorovat už. Aha, to změnili. Japato? Zajímavý. A nebo mi to dělá nějaký addon, který už to nedělá. Ale já si koupím, kolik mám zlaťáku? 38, tak já si koupím další minci za tisícovku. Je, ono se to změnilo taky. Oni to celý překopali, člověk si najednou zvykne a najednou je to všecko jinak. Dále mě zajímá, co je za ten Archeology. Takže se ho mrkneme, jestli je to do těch High Mountains. Tak bych si ho možná vzal, tady máme nějaký nový quest, Kirin Tor. Ale Obliterum. Aha, tak tohle je asi to, jak jsem se ptal v minulém díle. O tom tam v peči něco o Obliteru psali. Že pravděpodobně z toho popela se asi bude dát získávat to Obliterum a vy si budete moct ty itemy upgradeovat. Jo, takovýho něco tam proběhlo, takže možná ty itemy na to byly už připravený, ale až tímto patchem 7.2 se to aktivovalo. Použijte Obliterum Forge to Obliterate Archmage, bla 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 bla. Yeah. Co to je? Co tam mám dát? Yeah, fialová věc. Yeah, já jsem dostal jeden popel, ale já mám popel pro tebe. A dostanu za to 100 popelů. Kombinuj 100 Obliterum Ash into Chunk of Obliterum. Takže já to takhle použiju a mám Chunk of Obliterum, neboli jenom Obliterum. Použití. Zvyšuje to item level kraftěnýho armoru opět do maximálního levelu 875. Efektivita je zvýšená na itemy, no pod itemy, asi belou je pod, itemy 835. Takže já když bych si to teoreticky dal třeba sem, tak je to 815, tak bych měl dostat víc než 5 item levelu. Ale to je dobrý, potřebuje to 2 Blood of Sargeras. Jo, takže já mám jenom jeden Blood of Sargeras. Takže až budu mít 2, takže takhle to jde využít, to je dobrý. Já jich mám na druidovi asi, no přes stovku myslím. 124 dokonce mi addon ukazuje. Ale to je Solvon, takže u něj bych si mohl ty věci tímhle zvedat. A teď jak se získává to Obliterum, jak se získává ten prach? Možná, že, to se, že se sem dávají věci, které padají právě na tom ostrově, z kterého jsem se teď vrátil. Takže asi tím se dá získat tohle a zvedáte si tím item level věcí, které tam mají v popisku to Obliterum. Nahoru ta ramínka pěkná to nemají, to je jedno. Ale docela zajímavá teda zase změna, zajímavý upgrade zbraní, dobrá. Tak, co ty, hele, High Mountains, takže tomu měl pravdu, meet with Lesha in High Mountains, asi to vezmu. A pravděpodobně mrkneme na mapku. High Mountains. Jo, mám tam akorát 2 World Questy. No já bych udělal dneska alespoň ty 3 questy, když to stihnu, kde mám 3 pohromadě. Bedínky, tohle a 805 pláštěnku. Takže do Asuny, přesuneme se do Asuny. Já si je teda takhle vykliknu, jenom se podívám, anebo že bych to udělal ve Valšaře. Tam je jenom jeden. A ještě ramena, která nechci. Tak ne, tohle si vykliknu. Ty questy jsou jeden quest, druhý a tadyhle nahoře třetí, ta nemám asi aktivního létáka. No to je jedno. A tady mi ještě svítí někde questík. Ale já ty questy teďko nechám být, protože... já se jenom kouknu, co to je. Za sebou mi za chvíli quest log full, to bude něco, jo jasně. To jsem tam asi leavoval ty questy minulé, to je na inskripci.
Ještě kam se mrknu je tady k Hodorovi, mi tam svítil quest a už nesvítí, svítí, ale není vidět, na, jo, už je vidět i na minimapce. Protože ten by mi možná, jo, to jsou ty Mythic Dungeony, že jo, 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 Mythic Dungeon, a ono to nejde to inaktivovat, a co je tohleto, Halamasa, tady je něco novýho. A nebo to je možná klasická značka pro Transmogrifiera, protože tady v tom baráku zrovna bývá. Akorát jsem se ho nikdy nevšiml na minimapce. Dobrá, jdeme tedy do Ashuny, nebo Asuny, já nevím, jak se to čte, já tomu říkám Ashuna. Někdy tomu říkám Asuna, někdy tomu říkám Asuna, prostě jak se vyspím. Dneska to bude Ashuna. A půjdeme si udělat ty tři questíky, abych to stihl. Šup, šup, šup. Ale ty jsi nějaký žlutý, ty pro mě máš taky quest, co? Jo, tam ale teď nechci, já teď budu ignorovat to, kam mě to posílá. Takže zkusíme order, resource order, pláštěnku až potom, tohle máme nejbliž, i když tady se to možná pak odevzdává. No, že on to je stejně nejbliž i sem. Tady nemám lítáka, že bych šel odsuť takhle sem, nebo odsuť takhle tam. No, vezmu to odsuť, asi. Jo, no, vezmu to sem. Naplánujeme si cestu, přistaneme tady. Já to obejdu, tady si vezmu líták, abych ho příště měl. A uděláme si tenhle ten quest na... Jo, to je čestka, to není pláštěnka, to je čestka. Na Cool Bloodgazer Falcosaur. Takže bude to nějaký zase grupový boss, world boss. Tak snad ho dáme. A Revars, 25 Legion Fall, War Supplies. Takže ještě jako druhotná odměna jsou ty modrý kouličky tam. Je, hele, tohle jsem si mohl udělat. Ne, já mám 815, takže ne, nepotřebuju. A ty kuličky se mi dávají kam? Legion War Supplies, jasně, může mít maximálně 1000. Použije se to konstrukci of valuable structure. No opravdu nějaký struktury, nějaký baráky se tam dají stavět na Broken Shore. Takže opravdu asi něco jako Garrison, zdá se. Nejsem si teda jistý, nechci plácat, nic o tom nevím. Ale vypadá to tak. Tak a já chci, asi horem to vezmeme k tomu lítákovi. Horem je tamhle. Ha, srandovní opravář. Hihi. Zachrochtej mi ještě. Hi, děkuju. Tak, hned se mi bude líp questit. Koukám, že jak mě to zabilo, že to ze mě schodilo ten Infinity Roll. Co si dáme? My bysme si mohli dát... Petíky nechci, Fall Speed tady nepotřebuji, když mám Rogalo. Pro mě jsou nejužitečnější tady ty, no. A já si asi zatím nedám nic, protože chci udělat jenom ty world questy a zase půjdu. No, tak uvidím, až se sednu. Zatím se soustředím na cestu. Nakřižovat se doleva. Zhruba tímhle směrem pořád rovně. Ale tady se dá sbírat taky mana. No jo, ne, tak ne. Jo, nedá, jasně, to je na quest. To už jsem dělal. Chci dolů, nechci dolů. A možná, že chci. Ale ty mi neseš quest, ale já mě teď vůbec jako nezajímáš, víš, tak promiň. Tamhle si vezmu truhličku někde. Tady bývá taky world quest čas od času. No si na quest, ale asi ne na můj. Ale já si zvednu to DPS. Tak. Ty
Ty máš života, holka. A tak mi ten quest dej. Třeba to bude zrovna na tuhle. Tak to zrovna, a jo, je to zrovna na ní. Tak, a kde je bedínka? Tamhle. Je další otravka. Takže resursy, 4,5 tisíce rozbraně, to se hodí. Kde mám dělat další questy? Jo, tady všude kolem, tak já to zatím zkusím hrdině ignorovat. A Lilina se nám sepnula. Tak lítáku, kde seš? Tady, šup, paráda. A kudy tudy na quest? Tudy tam. Tudy někudy, nevím teď přesně teda kudy a kam. No pořád rovně, někam do vody. Nebo na pobřeží. Koukám dobře, koukáš dobře. Kde máme Rogalo? Jo, už jsme tady. Ale proč jsou to? Proč jsou ti hráči takhle oranžoví? To je nějaká novinka. Jo, ono to nejde nějak to rychleji zabít, to je jedno. Tohle by mě zajímalo. A artefakt power, super. Jo, tady se někde mlátí pak ta elita. Takže procenta, zabíjením všeho kolem. Plus, to tam po nás chtělo ještě nějakého bossa, ne? Jo, ty hvězdičky jsou, že někdo ve vaší skupině ten quest má taky. Cool blood, tak asi prostě jakýkoliv dinosaury. Tady ten quest je ideální pro někoho, kdo dělá skinning, protože z každého toho dinosaura, když to teda lootne, ta grupa, co je s vámi, tak ho vlastně můžete vyskinovat a krásně se vám pak zvedají ty expy. A 86% skáčou, tak tohle si dám solo. ...90%, tak ještě mi tady kolegové někde v okolí něco zapté. Ať nemusím ani sesedat. Dostali jsme čestku. 815, beru, super. Tak. Já si zavolám ptáčka. Teď když dám leave, tak mě to možná zase přepne. Jo, vidíte, já se změnil okolí. Ha, je a je tady ten elitní. Tak, super, jeden work quest hotov. Potřebuji ještě ty dva, ideálně tenhle a tenhle. Tak tam už se ale musím přesunout teda přes líták a tady. Tak my chceme, asi to vemu teda sem. A nebo odsud, jo, vezmu to, tady není líták, co? Nebo tudy to vezmu, tudy to vem. Mám spektrálního toho jelenoptáka. Jaký je můj item level? 797, přátelé, je to bída. To znamená, že já ještě udělám tyto dva questy. Dostanu velkou odměnu, super odměnu. Bohužel trošku mě mrzí a trošku nechápu to, že oni zvedli potřebný item level pro přístup do heroiku. Ten vždycky býval ten item level nižší, abyste mohli chodit ty heroic dungeony a abyste teprve až potom mohli ty raidy. To znamená, teď se vám to odemkne obojí na stejném item levelu, takže asi je lepší jít rovnou ty raidy. Sice ty raidy, tam nemáte loot pokaží, když to jdete. Proč jsou elitní? Nebo Legionary Inspect. Asi je to daný item levelem, možná nějakým průměrným, nevím.
Jo, že ty raidy vlastně můžete jít jenom, nebo můžete jít kolikrát chcete, nicméně loot z nich máte jenom jednou týdně, je tam týdenní reset. Jo, já chci jít tamhle. Takže stačí si jít jednou v týdnu a pak zbytek týdne si můžete chodit ty world questy a td. Čekaj, než tam vlítnu. Já bych to možná zkusil tadyhle zkratkou. Sice ten world quest na ty bedínky mě tam taky láká, ale já bych teď spíš potřeboval se dostat někam tamhle. Mohl bych využít i Rogal, který se mi už resetlo, nebo cooldown jeho se mi resetl. A já to zkusím tady proběhnout. Jo, Lily, můžeš mi tam pomoct. Je ten workquest nahoře nebo dole? No, zatím jdu nahoru. Protože toho za mnou jde dost. Že by to bylo tohleto. A víte, že jo, Brogozok slain. Zdraví. Co to je, co to je? To je ono. To není ono. Ale když už tady jsem, dám ho. Oni jsou na mě dva. Jejda. Oni budou asi trošičku to na raid. Aha. Takže přátelé, hasta la vista. Kde jsem a kam chci? Je, já jsem bůh ví kde. A moje hračka. Takže cestujeme zpátky, jestli tady někde neškrtnu o stromy. Já se potřebuji dostat tamhle někam. Hvězdný prach. No prostě to je někde tadyhle, já to tady zaparkuju. Tak, nezdržuj, teď když pospíchám na world quest. Tak ten wordquest bude bukvíde Brogozok, to je ono. Někde tam. Otázka je, jestli je to nahoře. Jo, to bude tady asi. Jo. Chci do grupy, protože ho sám nedám. Zrovna horda. Už ho sumoněj, už je tady. Já nechci být první, kdo si bouchne. Chci být třeba druhý, kdo si bouchne. A tak snad ho dáme, no. Se nám tady do toho pustila, to není dobrý. No jasně, s AOEčkem Hunter. A
Já jsem mrtvý, ale dobrý. Započítal se mi. Já bych se ale rád ještě šel lootnout, protože zřejmě z něj bude i loot, jak jsem od něj daleko. Zdá se, že moc ne, no. A nebo spíš jo. Je tam nahoře. Tebe tam na tom kopci a já se tam nějak nedostanu, to je hloupý takhle umřít. Ach jo, horda no. A tak já jsem teda taky začal s AOEčkama, ale to tam byl jenom jeden. No nic, tak tam ještě také doťapkám. Ťapity ťap. Určitě jdu stejně blbě, že jo. A vy mi nic neřeknete, tady ještě asi po schody, protože to bylo až někde bůh ví kde. A to jdu úplně blbě. Takže dneska dvě smrti, dneska se nám urojilo. Tak hurá do hor. Asi to chci zkrátit, akorát si to prodlužuju, že jo? Jestli pak tam ještě bude tělo. No takhle, moje tělo tam bude, ale tělo toho bose. Lutnu si na dálku, tak už lutnout nejde. Tak vývneme. Každopádně war quest je splněn. Dostali jsme nějaký artefakt power a ještě poslední tady, hle. Zase elitní, já si tady to zapískám. Uvidíme, kde se objevím. Tam už pak můžu dolítnout. Dneska to jsou sami spektrální ty taxíci. Ale a jsem zrovna tam, kde chci být. Akorát teda, co se tu má udělat. Deep Claw Slain, takže nějaký hluboko klepe to, to bude nějaký ten zase. To bude zase nějaký kráb, který bude bůh ví kde. A já ho samozřejmě zase nenajdu, bude někde pod náma. Yes, ha, už ho vidíme, jeskyni. A je pryč, protože mě to teď portlo mě to do jiný instance, na jiný server zřejmě. Tak a už je tady. Tak kde je? Respawni se. Krabe jeden. A nebo to je jako horda, když je to oranžový? Nevím. Důležitý je si alespoň bouchnout. Nevím, jestli je to nutný. Možný je, že stačí být jenom v té grupě, která si bouchne, nebo v tom raidu. Dokonce si ho můžu i lootnout. Tak já nebudu ještě leavovat tu skupinu, protože nevím, co by tady bylo kolem mě za potvory. Já využiju toho hloučku, toho davu, který jistě ví i kam se má běžet. A poběžím tam. Já chci sem a já tady mám objevený líták, takže tam stejně musím docestovat. OK. Já bych se chtěl dostat na nějaký kopec. A teď už to můžu lívnout. Co to je? Já to nechci.
Hračka se mi neaktivovala ještě. Blbé. Ale Rogalo už jo. To je dobré. Já chci tamhle, že jo? Jo? Takže sice nevím, jestli tam úplně tak doletím bez té hračky. Čekat, počkat. Jau, jau, elitáci, nechte mě. Na vás je taky World Quest, ale ne teď. A teď mě vůbec jako nezajímáte. No, prostě to tady risknu. Zkoumanou ašunu komplet. Kde pak inženýrský Rogalo je k nezaplacení, když ještě nemůžete lítat. Tak super, takže tady to je zase ten, jak oni tomu říkají. No nevím, prostě ten, co odezdáváte ty 4 kompletní questy, respektive oni odezdáte ten quest a dostanete tu hlavní odměnu za ty world questy. Což je v mém případě artefakt power. Šup s ním na sebe, bezva. Já na sebe nahážu i ty ostatní. A bedínka, která v sobě má tyjo, skoro 1000 zlatých a ramínka 805, který nechci. Takže škoda, že mi nepadají nějaký užitečnější věci, které by se mi teď hodily, no. Se dá všechno zužitkovat. Tak. No, ale fialová pláštěnka, jo. Exalte, to myslím, že fialová nebyla. Možná povýšili item level, to nějak kompletně globálně zvedli. Takže já můžu dělat rybku a koupit si věci u nich, ale to se mi moc nechce. Každopádně, přátelé, já se odportuju ještě k sobě. Teďko teda zkusím, ne, stopni to. Lítáka jsi neoznačil, Joudo, ať sem příště nemusíš takhle složitě se dostávat. Tak. Příště, nebo takhle, já zkusím teďko, až budu mít čas, tak asi trošičku dělat ty world questy za kamerou, v podstatě jakoby bez natáčení, a ono se to, že jo, asi to dovedete pochopit, že to jde rychleji, když se nemusíte soustředit na obsah a na mluvení, prostě si jen tak jdete a plníte si všechny world questy. Já si tam zkusím vyzobat ty world questy, hele, mám bedínky, můžu splnit quest, z kterých bych dostal itemy s lepším, nebo věci s lepším, no v podstatě itemy s lepším item levelem. Bohužel problém je v tom, že já potřebuju ten item level 825. A já mám takový neblahý pocit, jelikož nemám ani 800, tak potřebuju. No, měl by to být průměrný item level. Nevím, jak se počítá průměrný item level. Když nejvyšší mám zbraň 804, tohle 815. To byl Tabard 815, tak on to možná opravdu bude průměrný. Takže bych potřeboval pár věcí s 825, jako v podstatě všechny a vyšší. Nebo nějakou aspoň jednu legendárku a tak, abych splnil ten průměr, jestli se to počítá z průměru, což by logicky mělo. A já si nejsem jistý, jestli to stihnu. Tak, dostal jsem tohleto. Počkej, já než to ještě vezmu, tak já si u něj splním. Ne, teď ne. Jako hodilo by se to, neříkám, že ne, ono teďko do začátku to jde instantně, nemusíte čekat s tím cooldownem, jak jsem říkal. Ale sežere vám to vždycky těch 500 resursů, jak mám teďko 1129. Já bych se spíš soustředil, no já si to na sebe nahážu, soustředil bych se spíš na mise. Že 9000%, 11300, 14200. 17800, takže už skoro zase dvakrát tolik, než jsem měl na začátku. Kdybych tohle udělal na začátku, než jsem se vydal na ty world questy, tak bych z těch itemů, z těch artefakt powerů měl v podstatě jednou tolik bodů. Takže vidíte, jak málo stačí. Já si to hodím ten bodík, sem, hle, říkal jsem, že půjdu tudy.
Increase damage, jo, Fist of Fury, to jsem říkal, že se mi hodí ty pěsťovky. OK, už mi došla energie, takže už se to zpomaluje, už budu dlouho nabírat ty artefakt powery, teď potřebuji celkem 50 000, mám 32, takže to zase není až tak moc, stačí pár workquestů, ono tam teď naskočí, když teď mi bude zase přeskakovat dvakrát tolik než doteď. Plus si můžu za ty resursy tamhle nasbírat ještě pár svitků. Chtěl jsem se podívat tady na ty mise, jelikož se mi dělá tahle, doufejme, že klapne. A že mi to pak nabídne další a já bych se potřeboval propracovat k tomuhle, ale to si myslím, že bude asi až Monk Order kampaň, což je pro mě Order Hall, to bude asi tohle. Takže to je ta Tears of Elune from Valšarach, to znamená udělat sérii questů ve Valšaře, abych získal tu odměnu. No. Nevím, co je rychlejší, jestli udělat tu sadu questů, a nebo chodit ty workquesty a snažit se vyzbírat si ty itemy. Když to jenom projedu ještě. Tak co nám tady padá? Trinket 845. Tak to je pěkná odměna. Vidíte, co mám na sobě a co můžu mít. Takže to by se určitě vyplatilo. Je to v PvP zóně, takže nic moc pro mě, ale takhle bych se obětoval. Botky 805, ty už jsou horší než mám. Prstýnek 805, o dost lepší zase než mám, takže já si takhle vyběhám ty věci a uvidíme, jestli hnu s tím item levelem. Pokud ano, začal bych točit raidy, pokud ne, uvidíme. Minimálně bych se ještě rozloučil, když by mi vypršelo to předplatný. Takže přátelé, mějte se pěkně a prozatím naschledanou.